get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme opět kupování. Jo, hello there. Havena unana. Houkat. Takže opět jsme tady, protože nám Starcoin... Ona ho má, počkej. Děkuju, že mi si dáváš pozor, že mě posloucháš, nesloucháš. Já tě poslouchám, baby. Jelikož nám SOSO dalo 300 Starcoins, tak už mám zase 3000, takže si myslím, že už je čas to jako... Rosto. Cože máš? Já mám polovinu, kámo, ani to ne. Baby. No, takže abyste pochopili, co se bude dít. Jsme to nějak ani neuvítali, ale myslím, že podle názvu je to asi úplně jasný, jelikož je tady ten cripple jménem N a plus já a ten název tak je asi úplně jasný. A budeme kupovat teda Konemaru. Až jaký problém? Ne, tak si myslím. Upřímně nemáme vybraný barvy, jo. Tak sobě upřímný. A jsme opět v háji. Takže další hodinu budeme koukat na barvy. Takže to bude rychlý, asi tak jako písnička Čerešně. A ty Čerešně za chvilku asi popravím, takže se tomu začne loučit se svojí milovanou Natkou. Nicméně, oni tady jsou všichni tři, dobrý. Tak tady se můžeme podívat a už není, zmizel. Jak mohl zmizet, cože? Asi to byl hráč, no, to je jedno. A nicméně tady jsou tady ty dva. Není tady sice ten grošák, ale grošáka já nechci. Já taky ne. A teď musím vymyslet, jestli tady toho hnědýho, anebo tady toho světlýho. Tak já tě ještě opustím a půjdu se podívat do toho. Do, jak se jmenuje ten ostrov kruci. Všichni víme, kde to je. Na Paddock Island. Když já nevím. Ten pocit znám a já se rozhodnu mezi třema. Já mezi dvouma, no. Takže teď tě na chvilku opustím a jedu pryč. Luna přinesla hnědáka, no. Luna, nemáš někoho jinýho? Tak má, je to pravda, no, že? Mluv! Fuj, Arab, to bylo hodný. To je strašně těžký, já nevím, jestli chci prostě světlýho nebo tmavýho. A teď si představíš, jak budeme vymýšlet to jméno. Já si myslím, že to bude kluk. On má takový pohled, takovej, jakože, takový titínek, no, jakože, já nevím, když, ale když... To je hnědák nebo ten světlej? Oba dva mají takový pohledy. Ten světlej je kluk a ten tmavej mi přijde, že je holka. Jsem ráda, že to máš takový rozdělený, já vůbec nemám šajn. To má takový kukuč jakože holčiny, no. Já si stejnak jednou koupím oba, takže jde o to jenom koho si koupím prvního prostě v tuhle chvíli si myslím. Aha. Ty říkáš, co nechceš. Já vím, ale tak prohlídnu si ho. Nechci ho, jakože on má hrozně hezký detaily, ale já ho vidím tak často, nevím. Tak já nevím, to je strašně těžký. Těžký! Těžký! Jo! Těžký! Já napíšu do globalu. Hej, guys! Světla? Nebo tmavá? Konmara, já nevím, jak se to píše. Jak se to píše, konmara? Mara. No. Tak schválně, jak budou přívětivý. Hej, guys. Nerar. Počkej. Já jsem se pocitala, a já jsem nevědí. Jdu něco hrát, díky. Díky za otázku. Měj se. Za otázku. Fuck off, já nevím psát přes ten mikrofon. Měj se. Tenhle jde napřed, díky. Ne. Jebat. No já nevím, kámo. Přijďte někdo s tím třetím, prs. Global mi fakt pomohl, takže máme tu plán B. Nepiš na Facebook, kámo, tak ne, neboj, to už je profláknutý, to ne. Co jdeš dělat? Kluk? Co kluk, kámo?
What the fuck? Díky za otázku, měj se. To bylo tam Lejlo, kluk. Jsem já tu. Do klubu. What? What? Globa vám tak dokáže pomoct, když jste na dně svých sil. Jsem na dně. Jste krutí. Tmavá, hele, říkaj, máš tam jeden hlas na tmavou a jeden hlas na světlou. Jo, říkám, ten čas je jako užitečný, ten global. Salta? Co? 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 Salta! Salta? Salta. Přátelství. Ne. Ne, to ne, český, ne, to není on. Jiný český zpěváky neznám kam. To je takový ten starý. Takže, jelikož tady máme 109 lidí, takže potřebujeme pomoc, prosím vás, jo. Co prosím? Nejsi slyšet ten, v pohodě. Takže, jsem tady v Dandlu. Kdo mi přinese takovou tu zrzavou konemaru a pomůže mi vybrat... S hnědou hlavou. Co? Tu s hnědou hlavou. S tou hnědou hlavou, mi říká jen, takový zrzon prostě. Tak přijďte prosím vás tady do Dandlu. Nesmíte mi přikážet, ale tady u těchto dvou konemar, protože si potřebuju vybrat. Budete ve videu, když sem přijdete. OK. A nesmíte mi přikážet, dobrý. A no, to co dám, no. EE1 jsem, jo, čekáme tady na vás, potřebujeme vaše hlasy, aby jsme si vybrali konemaru. V tuhle chvíli natáčíme, tady můžete vidět červený FPSka. Tak jo, čekáme tady na vás. Nesmíš se, N. Čekáme tady na vás a doufáme, že vám pomůžete a N, prosím, ty sem nacváluj. Takže já vás se s vámi loučím a přijďte mi hodně štěstí, ať si konečně už vybereme. Oni budou chtít pomoct tobě, ne mě. To máš blbý. Dík! Hovena, unana. To nesehnal, ale on tady není. Hama má tu černou lišku. Oh, světluška! O můj bože! Kde? Tady. Kde? Letí pryč. Já tady mám žádnou světlušku. Letí pryč, daleko dál. Počkej na mě. Už tady nemám světlušku. Buď bereš drogy. To je pěkná. Aha, tady právě mám... prolítla tím barákem. To je divný. Já mám hodně lidí v ignoru. No, já mám jenom dva. Já jsem si odstranila friend! Ty jsi vůl. Ellen! Ellen Wolf! Jak se jmenuje? Wolf? Nevím. Ellen Wolf. Aha. Nevím! Mám jich přátelí taky? Asi jo. Když já mám ale přátelství úplně neskutečné. Je byla online? Jo. Ok, já jsem se vybrala. Really? A toho? Je. Tohodle? Tohle. Tohle, který ostavím. Mhm, díky. Ten, co se ti nelíbí, ano. Mhm, díky, ty kucí. Rogis, je tu prý i Rogis, ale já nejak se jmenuje na sesku. Kamo, takový srazko nemar. Oh my gosh, to je tak strašně těžký, oni jsou hezky oba dva. Jsou, no, to je šňupinka, je strašně cute. Ale mě tady to připomíná prostě, jestli znáte ty modely, tak ježiš, ona se jmenovala jako Betinka, nějak Betty měla prostě v tom názvu, mě to hrozně připomíná, ona je fakt krásná. Budeme hodnotit zadek. Jdeš můj style? Tady tam mám mašty, kam mám bacha, teď ti podlejza. No ten hnědej tmavý má takový jako hezčí zadek, no. Ukaž. Jo. Yeah. Ale ocas má zajímavější ten světlejší. Ne, takhle, mně se na tom zrzavém hrozně nelíbí ten vzor, mně se líbil. A pak jsem si všiml toho, že má prostě tak divně flekatý záda, mně se to hrozně nelíbí. Jinak jako ta hříva vypadá jak oheň, to je pak krásný, ale jinak on má takový divný flíček, takový divný, jakože je grošovaný divně rezavě. Já si budu kupovat oba, ale teď jde o to, který je první. Boba na jednou, ne? No tak je pravda. Tak to tady řešíme celou dobu! ale když... Jdem pro světlou. Nad můžu fr. Už mi přišla žádost. Já nemůžu a to on pro Ellen, chudák, já jsem jí vyhodila. Se nechám zavřít. Jej. Teď tady stojím, jak všichni odletíme, ne? Květinky! To sebou neseš. Ok, já zůstanu tady v rohu, jo? Jako to dělám na většině akcí. No a pak stejně někdo přijde a zatáhne tě do toho. Jo. No ahoj Natko, to nejseš to náhodou ty? Ty fakt ne, hele, nevím. To je spíše, kdyby se snažila něco nahmatat. Jo, jako jo, no. Už tam, skoro jsem! Když já šahám po myši, když jako odjedu židlí víc jako moc daleko a koukám na nějaké škrom, teď se roztáhnu a teď jenom ta židle. Když teď jenom se natahuješ tu ruku, jako.
ta zákeřná židle, kámo. Že jo. Já se vždycky tak rozvalím a teďko mě se chce čůrat. Víš, teď to tam natáváš do ruku a ono nic. To je nejsmutnější okamžik mýho života vždycky. Mám chuť skočit z okna pak. A tady jako jsem odslíná, tak to neudělám. Jo, to je. A sovu petuny. Petuny, tu mrchu, zaryl potra. Ne, to je sovička. Sovička, co má na kolem krku hezky rolničku. Mrcha, tak to mrcha, mrcha. No fucking way. Mrcha, mrcha, mrcha. Šušuj. Takže jsme tady. Air pro tohle. Air pro tohle. Dum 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 dum. Rychlej med, kámo. Potřebuješ mít koně, co se jmenuje rychlej med. A počkej, a je to klub nebo hlas? Bude to boj. Tak. Je to jako panda. A teď musím nějaký jméno. Silence! Stars hear me. Žij! Ježišmarila, čeština! Žej! Ona jako by říká li, ale jako v češtině žej! Co říká? Hvězdy, vyslyšte mě! Stars hear me! Se na něj musím podívat. Musím vycítit jeho čakry. Já už to mám. On bude skrytej hajzlík. On prostě má tak, prostě takovej kukuč. Taková aura. Takovou auru, že každý mu jako důvěře a přitom je to hajzlík. Tomu nemůžu udělat, on má tak sladký oči. Ale ano, Natko, to je přesně ono, to je přesně to. Proč je tam rychlá? Protože má sladký oči. No, that makes sense. Že máme s kamarádkou takový, říkáme jim Deadman. Chlapy, který prostě, může to být hřebec, že jo, jestli to hřebec. Mm-hmm. Který prostě, aniž by se snažili, tak se do něj zamiluje každá holka. Oh. Že on má, jak si říká, ale on za to ani nemůže, on to ani nechce, prostě jsou takový jako nevinný, hodný, ale prostě působí jej tak. No, to by šlo. Ale to je jenom návrh, jako. Bude se jmenovat Hot, Hot Boy. Hot Boy! Hot Boy, no tak to ne. Hot Boy? No, hot dog, ne? Ne, ale jo, prostě na první pohled se do ní prostě zamilujou. Glory Dreamer. Víš, co mi to přeložilo? Ne. Snědoun slávy. Pěkný. Díky překladači, jsi fakt skvělej kámoš. Ok, tak to prej nejde. Dreamer ne. Někdo mě písámku na Discordu. Tak to bude Ash. Pikachu a jeho Pokémon! Co? To by jeho pán. Jeho pán Ash. Pikachu asi neměl Pokémona. Dobře. Co říkáš na Ashe? Může to být Ash? No jasně, jako to musím si vzpomínat na ty Pokémony, ne? A jo, aha, aha. Blitzak přijde, já si říkám, proč říkáš nějaký Pikachu a co? Jo, ještě hezký jméno. Cože ještě jedno? Říkám, jednou skupíme na nějaký pár a bude se jmenovat Moon King a Moon Queen. Okej. Okay. Oh my god, bude to Lord. Jo, to zní fajn. Jež Lord, to by mohlo jít. Není tady Lady. Je. Já chci mít Lady. To bude holka? Ano, ano. Oh my god, tak budu v páru. Tak jo. Lord and Lady. Oh, tak si dej Dust Lady. Dust Lady, ok. To nesmí tak špatně. Mě ani napadlo. Ok, můžem? O, fakt? Tak jo. Můžem? Jo, tak tři. Dva. Jedna. Teď! Ano, ano! To jede. To jede! Oh my gosh. I'm so excited. I'm so excited. Oh god, půl hodiny to. Tady, aspoň lidi fakt vidí, že to trvá dlouho. Vanilku, protože je ve správném boxu, takže... Takový ten vtip, že já jsem poslala pryč taky halflinga. Když ona byla zrovna ve správném boxu. Oh, oh my fuck.
so fucking cute. Jsi venku nebo ve stáji? Už jsem vylezla. Teď jsem taky vylezla. Nabíháme to sakra dlouho, tady bude hodně lidí. Všichni jedou za tebou, já jsem v pohodě. Kde jseš? Oh, mega. Kde jsi? Já tě nevidím. Tady. A tady jsi. Oh, ahoj. So amazing. Yay! A ty jsi k týhletý mojí kobylce se na ten černý set i hodí, hodně. To ano, to máš dobrý. Oh bože, ten je tak cutie. Mně se líbí ten krok, to je prostě, víš, jakože to tady vlastní, prostě jde. Víš jak. Chápeš, lady. It's my place. Place. Lord and lady. Oh. Oh, that's so cute. To je tady hrozně moc lidí. Jo, no. Mhm. Úplně ho vidím, toho svýho koně teď. A my se k sobě hodí. Já se dám Vilda, počkej, to mě ani nenapadlo, ono to vlastně jde jo, už. Jo, to taky bysme mohli, no. Tak, my děkujeme za pomoc, ale teď se na ně chceme podívat, protože jsou úplně mega. A bych se potom chtěla podívat asi i na... na to, na... hřívy a tak. Najednou, jak nikdo tady nejí na Stívku. Jo, no, to vždycky bývají hodně. Oh, já jsem se zamilovala, kámo. A přes dívku bude mít Betinka. No, mně se líbí ta hříva, co mají. Já si taky, no. No, nechám to. A možná pojďme ještě do Jorvik City Plus, že bych se podívala na set, ale to můžu vyřešit až po videu. Jo, já bych si mohla zapomnět, že chci vidět i ostatní jako Wild. No, to je dobrý nápad. Já jsem si klikala vedle, ježiš, jako Žeru, kámo. No. Oni se k tomu hrozně hodí. Víš, jak mají jakoby to jo. Stejný na těch zádech, že mají nejtmavší hlavu. A mně se prostě líbí. Já neklušu, aha. Toto. Mně se líbí, jak oni jdou tím krokem prostě. It's my play, biatch. Yeah. A jde si prostě. Yeah, I'm a bad boy. I am a sexy girl. I am a sexy girl. Teď jdeme v sobě. To nevadí. Ok, tak jdeme zkoumat kroky. Tak jo. Já ujíždím na klusu. Ten je hustý, ten se mi líbí. Ahoj, mají taky Wild Horse. Tohle se mi taky líbí. Oni jak mají malinký drobušky kopítka, to je tak strašně cutie. Jo, ten pracovní cvál je taky hezký. Like myslím, jak se ta ofina rozděluje. Jo, to je hustý, no. To není takový jednotný, jo. Jediný teda, když se koukáš zepředu a vidíš, jak se to rozdvetuje, jakože rosto, tak je to takový tipný. Miu, to je jak když se otevírají dveře. To je takový nedoanimovaný trošku, no. Mně se to líbí, to zastavení. Jo, to je hezký. On fakt jakože běží a pak těma kapitama úplně zareje do země, víš, jako... No, to je jo, no. A to spínání se mi moc nelíbí. Skokeň. Oh, kámo, this is so cute. I love them. Me too. A ťap, combine. Ach jo. A ťap. It's my grill. Yeah, this is my boy. Grill. Grill. Hot boy. Grill. Tak jo, tak já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že se vám líbí koníci, jestli máte nějakou tak konemaru. Jak se otáčí. Oh, tak určitě napište. Oh, to je, mně se líbí, jak ty kopita vyměňuje. Jakože, yeah, yeah. To je hustý. A tak, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. A já se s vám loučím a zase někdy.